Takže zdravím, tady je Standard a vítám vás u dnešního dalšího videa. Dneska už konečně dodělám level 35. Zbývá mi nějakých 922 XPček, takže v pohodičce. Zabijeme si Grismara jednou a máme 300 drakenů. Takže jdeme na to, potom vám řeknu víc, až budeme na mágu vybírat odměnu. Děláme to takhle, že vlastně jsme tady košvy a jsem tady ještě s Jirkou. A vždycky košvy si Grismarovi ubere hodně životů, nechám mu tam jenom trochu a uteče ven a my ho s Jirkou dorazíme a získáme vlastně XPčka. Takže vám to ukážeme, jak to zhruba funguje. A my tady vběhneme do rohu. Vidíte, že Jirka má takového goblina, což je vlastně pet za temné mince. Musím počkat teďka, stačí. Dobré, ty mu nechal teda přesně. A můžete vidět na mapě, že vlastně košvy uteče pryč. Hlavně nás teďka zabít mezi tím, ale to ne, jak už to stojíme. Teďka už vyběhl a můžeme ho dorazit. A level 35, vidíte, že je to úplně v pohodičce. A podíváme se, co jsme získali. Takže vlastně máme nové kouzlo, které ještě nevím, jak vypadá. No vlastně vím, jak vypadá, ale ještě jsem ho já nikdy jakože takhle neměl. Dáme jedničku, vystřelí se a všechno takhle vypadá takové koule. To je obrovsky silné kouzlo, protože ono vlastně ubírá 60% základního vlastně zranění. Takže to je mazec. A co dál? No, měl jsem spoustu věcí, mám tady hrozně slabé věci, třeba tohle je z levelu 2 a tak dále, jako tohle myslím z levelu 7, takže některé věci jsem ani nevyměňoval a tak dále. Cesta to byla hrozně těžká, vlastně pomáhlo mi spousta lidí. Hlavně bych chtěl poděkovat těmto osobám, jako je Košvy, The Legend 2014, Kegi, jako je tady Jirka vedle mě. Potom Samovi, Filipovi a nevím, doufám, že jsem nikoho nezapomněl, protože všichni tyhle lidé mi pomáhali vlastně s expením přes Kalis, Herolda až po Grismara. A moc si to vážím a děkuji vám za vaši ochotu. A to je tak všechno. Takže mám tady nějaké různé věci, přišla mi, to je vlastně odměna z toho, co jsem udělal, jsou tam ty paklíče. Víte, že, teďka další odměna, že jsou zlevěny paklíče, to nám nezajímá. A vlastně mám tady už černou barvu, to všechno jsem získal. Tohle, krystály pravdy jsem si dal na mága. A tady ty drakeny. Ale vidíte, že zbývá 9 dnů a já jsem na 35. Takže jsem to stihl celkem rychle. A ještě těch 9 dnů bych snad mohl stihnout tu 40. Takže já se to ještě pokusím. Dneska jsem gamble celý den, stihl jsem za den udělat 3 levely, takže to je mazec. Ale nevím, jestli to stihnout tu 40. Chtěl bych to stihnout, protože ten shooter, co tady vidíte vlastně, on nějak dohromady toho poskládání stojí asi 150 000 temných mincí. Takže to je velká částka. A ten shooter se rozhodně vyplatí, ale já nevím, jestli to stihnu, protože mám 9 dnů. Je to celkem dost, ale snad bych to stihnout mohl. Takže se to pokusím a dám vám vidět rozhodně příště. Takže teďka už se s vámi zatím vlastně nějak na krátkou chvilku rozloučím a jdu na maga a tam to dořešíme. Takže jsme tu. A tady jsou vlastně se mnou vlastně hlavní, nebo někteří, kteří mi pomáhali. Chybí tu akorát ještě hlavně Legend, který mi pomáhá snad ze všech nejvíc. A potom taky Košvy. Takže těmto dvou hlavně děkuju. A samozřejmě děkuji i těm, kteří se mnou mi pomáhali vlastně nějak vlastně i trošku nebo méně či více. To je tak všechno, co jsem říkal. Takže jsme tady v Kingsilu, vidíte, že vlastně přišly obě dvě odměny sem. Ty nevím, která je která. Jedno jsou paklíče, které jsem ještě nevybíral, protože jsou k ničemu, a druhý jsou drakeny. Typil bych tohle. Ano, 300 drakenů. Takže uvidíme, doufám, že jsem na kouzelníkovi, ano, vidím, že jo. Takže to přijmem. A asi v inventáři. Ano, tady 300. Klikněte to pravém a přičetlo se to a mám 741 drakenů. Což není vůbec špatné. Takže tohle byl celkem můj hlavní cíl a měl jsem strach, že to vůbec stihnu. Ale teď jsem si zjistil vlastně, že mi zbývá těch 9 dnů, takže to rozhodně ještě zkusím. To je něco jiného, event. To vám tak ještě o tom popovídám. Já jsem těch drakenů a ten kámen ten je fakt dobrý, ten bych chtěl, že bych jim vlastně přidal 100 životů a to je celkem mazec. Takže uvidíme. Navíc teďka probíhá takový event, další. Vidíte, možná jste si všimli, že to mám takový ty fragmenty, žlutý, zelený, modrý, červený nemám asi, no prostě je takový event. Vlastně jmenuje se to poušť esencí. Jo, zbírali jsem takové slzy. Esenciální. Je tady toho spousta, 3615 na sbírat. Já mám 110, protože jsem se tomu vůbec nevěnoval. Za prvý, z dvou důvodů vlastně. Za prvé, že nemám fragmenty sférické, mám jenom 8 a vlastně na vstup je potřebuji 10, což jako není problém zas. A za druhý jsem hlavně dělal to trpaslíka.
Jsou tu různé odměny, hlavně esence, potom jsou takové fragmenty, které jsou vlastně tam potřeba k vyvolání bossů, drakeny. Moc jich tady není, nějakých 300 dohromady. Jako není to málo samozřejmě, ale hlavně jsem si dal tomu trpaslíkovi. Potom si jdu získat nový pet. Ten, který vlastně v tom eventu, který je v odměnách, přidává 1%, ale dá si vám dropnout z bossů ten stejný, ale tenhle je asi zelený, bych řekl. Zelený a tenhle je červený. A ten červený, který může dropnout z bossů, přidává 5%. Má ho samo, ale on má zrovna zeleného, nebo modrého má dokonce, tady ho vidíte. Ten nevím, kolik přidává, jestli 5 nebo 1, to nevím. A potom jste měli získat takové věci, vidíte tady toto, mám ho sama sobě. Vypadá to úplně stejně jako Viscaniový oblek. Vidíte to? Je to úplně to stejné, akorát, že on to má v zelené barvě. Bylo tam víc druhů, bylo to prostě jakože zelené, modré, růžové a legendárně jakože žluté. Tak to tam prostě fungovalo a padalo to tam. Ty zelené jsou úplně slabý, vidíte vlastně toto stejné, akorát prostě tam to padalo po částech. Takže Big Point si s tím moc velkou práci nedělal, jenom to okopírovali, rozstříhali to na kousky a obarvili. Takže to asi tak všechno. Ten event není těžký, ale je potřeba těch sférických fragmentů, což já nemám. A hlavně se teďka budu věnovat tomu trpaslíkovi. Ten event ještě asi natočím, uvidím. No, podíváme se tam, rád bych vám to ukázal těm, kteří se tam nedostanou třeba. Tak. To je asi tak všechno. Takže já vám všem děkuju, že jste se na tohle video podívali. Ještě jednou děkuju všem, co mi pomáhali a zatím se mějte.